Tak jdem do toho! Bych vás přivítal na zahájení výstavy, která bych řekl svým způsobem mapuje historii kopané v Moravských Budějovicích. Neříkám schválně 100 let sportovního klubu, protože ty názvy se měnily. Je to prostě malá výstava, která mapuje historii kopané v Moravských Budějovicích. Podařilo se, sami uvidíte, a myslím, že se podařilo kolem toho udělat kus práce. Všem těm tí lidi, kteří kolem toho dělali, já si myslím, že obrovskou velkou zásluhu tady na tom mají všichni ti naši bývalí hráči, funkcionáři, já nevím, příznivci fotbalu, kteří nám dodávali materiály. Řekl bych, že největší podíl na této výstavě, já bych si dovolil ho nazvat jakýmsi kurátorem této výstavy, Zdeněk Krauzu, který to fakt doopravdy si s tím dal tu práci a ty materiály zhromažďoval, dával to dohromady, kroniky se pisovaly, rozstříďoval to, zjišťoval, identifikoval ty materiály, to je spousta materiálů, byl anonymní, čili dávali, čili jeho bych nazval takový nějakého toho vyšší tady výstavy, patří mu za to dík. Jste připraveni? Jo! Jdeme do nich? Jo! Nandáme jim to? Jo! Tak jdem do toho! Dát si tak branku, to je ten sen, tak jen hraj, neboť je tvůj den. Soupeřovo hráči nic nedovol, ať si divák zakřičí. Je to gól, Budějovice! Budějovice! Budějovice!
Dámy a pánové, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, Madame Zemecí, vítáme vás na slavnostní utkání ke svému založení fotbalu v Maradonovských, tedy, pardon, v Moravských Budějovicích, mezi Menšíkovou 11 a domácím týmem Moravských Budějovic. Slavnostní nastoupení čeká nás velké fotbalové odpoledne s různými soutěžemi a tak dále. Prosíte fandíte domácímu týmu, vyvězte fande, dostavte fajný, nastupuje domácí 11 a Moravských Budějovic a proti ním Menšíkova 11 a Vrázeria. A po finále Ligy majstrů mezi Barcelonou a Inter Milánem. Bude přímo po číslech, matematicky, s číslem 1, je to Pindia, Honza Pájský, místní řezník týmu. Maldář, místní řezník týmu, dále na pravém metoku Pauliším a velký prostor před sebou, tam bude já Petr Štěpán. Víc herců jak hráčů. Promiňte, originální masáž Menšíkovy 11. Klasického OPP, okrasný kupový prstenec. Za celou sestavu Moravských Budějovic, za celou dobu. Hrál v letošním finále Ligy mistrů FC Barcelona proti United. Aspoň dva autory gólu. Kdo z vás řekne dvě jména, může se zúčastnit soutěže o nejlepší Maradonovu boží ruku. Krčmě a prostě krásný dojde do Brna. FC Barcelona, pokud Hošek, ale Pepe, prosím, podles! Jaký to chytal tady na Moravské Budějovice? Tady jsem chytal velice velmi, musím říct, že červený bolíčný a bolíčný tak půjdou. Počkej, já jsem se mi kleče do Brna. Autor šesti gólů. Nahrávka. Jsem levá. Ošek. A krásná situace. Ještě lepší zákrok. Tak stále 2-1 pro domácí. A kolik je Koleča. A Maradona. A to bylo. A pozor, teďka to vypadá na krásnou Maradonovu živoku podles! Já bych ještě na pokus Mateovi tady, ještě jeden, Mateo, pojď. Mateo, Trino, velký potlesk, jaké jsou pocity vítěze? Dobré. Dobré. Hej, já nechci. Kamion Coca-Coli, předávám kamion Coca-Coli, ještě žlutý kamion Coca-Coli, protože pro Váku a ve finále celý kamion Coca-Coli. Velký potlesk pro Mata! Stupol Baba pro Jaha, jak hrají na druhou stranu, basketbalovým míčem. Na druhé straně se vyhrává protiútok, ale tady to vypadá na velkou akci. Pačou Baba, to vypadá na gól, ne, za dva body, ne, za tři body. Tak za kolik, ne, tak bohužel nic.
a teď to vypadá na velmi rychlý prošutok. Na velmi rychlý prošutok. Od něj vlastně Michal Hošek sportil z kroně na golovou nože. To je vypadá na krásný prošutok. Michal Hošek se opůtal z kola, dostává přihlávku do uličky. A teď? A nic ani na podruhé. A když už to je tak vlastním kolem, nebo teď? Je to první kolo, a to je to za Menšíkovu jedenáctku. Super, super, ale pojďme ještě do dalšího protiútoku, to vypadá hodně zajímavě. Javier Hernández, Javier Hernández uliče, ty asi je rotulky, je ho remen do uliči, už je rodné šmeta, už to mám, uliči, krásný protiútok, je to jo, Marko Nelly pravdou dvě rotuky, Brazilní, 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 Johnson, Brian Johnson se dostává před prodraženého Bruny, ale tam Martina Porča vypadá na pokutový kop, ale není, rozhodčí nepíská, nepíská, protože zrovna pije, ani takhle to bude. Ale neoficiálně 6 pět, protože jeden gol se počítal za dva.